Už za chvilku nás čeká beta Call of Duty Black Ops 6, na kterou budu dělat několik videí. Budu ji streamovat jak na YouTube, tak i tady na Twitchi. Takže pokud tohleto všechno chcete vidět, tak budete mít v popisku všechny důležité odkazy. A zároveň pokud chcete vidět veškerý videa a veškerý YouTubeový streamy Black Ops 6, tak stačí dát jednoduše odběr. Každopádně dneska se ale zpátky vrátíme do minulosti k Call of Duty Black Ops Cold War. No a zároveň začnu tím, že Call of Duty Black Ops Cold War na rozdíl od svých následovníků a předchůdců tak má ikonickou hudbu v menu. A ptáte se jakou? Tak to je přesně sakra na vás, protože vy si v této hře můžete vybrat, jestli vám menu bude hrát hudba z Black Ops 1, z Black Ops 2, z Black Ops 3 a i některý nový, který hra jako přinesla, tak jsou celkem fajn. Každopádně nebudu to nějak extra okecávat, Critical Class, Score Streaky a tak dále, to všechno znáte a zbytek vlastně to řeknu během hry. Ještě než se ale tak opravdu stane a než mi to najde hru, tak jenom v rychlosti zmíním, že jste tu vlastně měli klasický prestiže, který byly sezónní prestiže, takže to ve finále vůbec nebyly klasický prestiže, ale to nevadí. Každopádně jste se za každou prestiž mohli odemknout jednu věc pomocí prestiž klíčů. Mohli jste mít calling card, mohli jste mít emblem, mohli jste mít vlastně ikonu u vašeho levelu a mohli jste třeba vybrat Prestige Master z Black Ops 2 nebo Prestige Master z Black Ops 3. Prostě jste si mohli dát nějakou takovouhle ikonu vlastně k vašemu levelu z nějakého staršího dílu Call of Duty. Ale ty samotné prestiže prostě jsou úplně jako o ničem. Ten prestige systém, který je vlastně od Call of Duty Modern Warfare 1 z roku 2019, že vlastně nemáte klasickou prestige, což znamená, že když dosáhnete maximálního levelu, tak nemůžete to vlastně jakoby zrestartovat a získat první prestige a jsou tady vlastně ty blbý sezónní prestige. To naštěstí ale v Black Ops 6 nebude. Tak jo, a hrajeme na mapě Express, což je vlastně původní mapa z Black Ops 2, kterou jsem přidal v nějaký asi třetí nebo čtvrtý sezóně a musím se přiznat, že já tu mapu vůbec jako nemusím. Kde seš? Otem? Neschovávej se. Pojďte se někdo kamarádit. Ty se budeš kamarádit? Díky. Ty taky se budeš kamarádit? Taky díky. A ty, s tebou už se kamarádit úplně nepotřeboval. Jasně. Bouchej tady do zdi. No, každopádně, abych se nějak vyjádřil k této hře taky, tak Call of Duty Black Ops Cold War na to, že tu hru dělali vlastně necelý dva roky, ani ne, tak musím říct, že dopadla poměrně dobře, protože třeba za mě ty Cold Wary jsou daleko lepší než Call of Duty Vanguard, který mimochodem dělali 4 roky, což jako, když si srovnáte Vanguardy a Black Ops Cold Wary, tak je to úplně jako neskutečný. To je tak strašně jiný level. A to ty Cold Wary dělali rok, v podstatě. Ty killstreaky tady prostě fungují tak, že vy teda sice někoho zabijete, bo ty body do vašeho score streaku fungují tak, že vy sice teda někoho zabijete, dostanete za něj 50 bodů, zabijete druhýho, třetího dostanete taky za jednotlivý ty killy 50 bodů, a pak když zabijete pátýho, za jeden život dostanete 500 bodů, což vám ale furt nestačí na jedno blbý UAVčko. Tady v podstatě máte UAVčko za 10 killů. Sice ano, vy ty body vlastně můžete sbírat za jeden život, že i když umřete, tak se nám to nerestartuje, což jako je super, to neříkám, že ne, ale prostě je to strašný, jako vy můžete zabíjet, jak chcete v podstatě, nabrat kolik vlajk chcete, kolik známek chcete, ale stejně vám to ve finále k ničemu nebude, moc teda, protože musíte hlavně zabíjet. Takže i když tady vlastně jako můžete sbírat score do vašich score streaků, reálně je vám to úplně k ničemu. Protože potřebujete hlavně zabíjet, tím pádem hlavně tady jsou killstreaky. Což je systém, který prostě úplně, jak asi moc dobře víte, nemá moc v lásce. No, takže ten killstreak systém tady v podstatě funguje jako killstreaky, což zase vlastně má za efekt to, že strašně moc lidí kempí, nikdo nemá moc jako potřebu běhat, protože proč jo, takže když budou kempit, tak si prostě vykempí svoje streaky, takže jako naprostá bomba. Black Ops 6 už bude normální score streak systém. Tak, ještě někdo má nějaký fucking problém s placením fucking holiče? OK. Nazdar. Wow, tak vás tam není málo, nazdar.
Okay. Kolik potřebujeme? Ještě já to nechci brát všechno. Harp pouštím a beru counter z pipeline. Tak, counter z pipeline. Harp už nedopustil, okay. Tak, budeme hrát se zkráceným AKčkem a uvidím, jak to vůbec půjde. Mám nastavený chopper gunner, advanced UAVčko a strafe run, takže doufejme, že to dám všechno. Umře víc. Tak to je jeden a asi ještě 20 za jeden život potřebuju. Tady byla na místě. Fitness, ten tam kempí v rohu, bomba. A tady kempíš taky někde, že jo? Ne, tak ne. Jo, yeah. Už jsou podle mě nazdar. 500 bodů za pátý kill. Že nikdo moc jako tady neběhá. OK. Ale stejně ještě umřeli, nice. Nice. Tak. Really? Tak. Ne a dozad, hej, a kde je můj tým? I don't know. No a kromě těch neúplně jako nejlepších score streaků, nebo spíš neúplně nejlepšího score streak systému, tak Cold Wary byly hodně na nic v tom, že měli v podstatě nejsilnější skill-based matchmaking v historii této série. Fakt jako úplně brutál, nejvíc silný, co jsem kdy v životě viděl. Někem by tady na spawnu. Tak, cipek tady má granátomet, velice hezky pěkně. Ať doháje a ty taky jdi doháje. Proximity minu, poslední kill bude můj. Tak nebude. Tak kromě toho, že ta hra vyšla poměrně s malým počtem map, tak tady bylo i málo killstreaků, nebo scorestreaků, prostě málo streaků. Za první málo streaků, který něco dělali, což v tom podpůjem času taky opravili, ale i celkový počet, poprvé vlastně v historii Call of Duty, tak navýšili. Poprvé do Call of Duty byly přidány streaky. Což díky bohu za to, protože těch streaků tady fakt jako nebylo moc. Tak jeden, druhý, nice. Tak jo, 4 killy, let's go. Ještě jeden a máme bonus. 5 kill, čo pěkně. Což se vyplatí. Velice. Pojď, teď tam ještě hodím Semtex, ale pojď. Sedmej. Dobrý, já jsem si nechtěl vzít sniperku. To není úplně jako moje vybraná zbraň. Ale proč ne, vyzkoušíme. Oh shit. Vás tady není málo, nazdar. Bullfrog mi dej. Tak, snad to snad tak zabije, nice one. Okej, okay, máme War Machine. Trošku vykempenou, maličko jenom, decentně. Kluč. Čus, hoši. Tak, dáme si harpík. Já hezky čekal, ale to mu nepomůže. War Machine na tebe. Ještě někdo. Má ještě někdo nějaký skurvený problém s placením skurvenýho holiče? A furt mám cooldown, takže i když jsem dal 20 killstreak, ani nevím kolik bodů jsem celkově teď dostal. Neskutečně moc určitě. Tak furt, i přesto, prostě nemám další killstreak. Mám 13 000 bodů. A z toho jsem si mohl ty killstreaky dát jenom jednu. No ale každopádně, abych jako tu hru jenom nehanil, nebo jenom neříkal, že Core Streak systém to celý zničil, což z části jo, ale ta hra přinesla i spoustu jako zajímavých a dobrých věcí. Jako první Call of Duty vlastně Cold War přinesli Ray Tracing a mohli jste tady mít vlastně Ray Tracing na svícení. Zároveň to je vlastně první Call of Duty, který na konzolích podporuje 120 FPS, ale myslím si, že jako pro konzole je to poměrně docela dost velký jako úspěch,
a docela dost velký rozdíl. Jak jsem říkal u videa z Black Ops 6, když tak to bude v popisku videa, každopádně to prostě minulý video, tak já jsem taky donedávna hrál na 60 fps a až vlastně nedávno jsem si pořídil 144Hz monitor 4Kčkovej a ten rozdíl je prostě neskutečný. A já si počkám na tebe, já jsem trpělivý chlapec. Dobře, on se zabije sám. To rád slyším a vidím. Co ale rád nevidím je to, že i když máme harp, tak moji týmeti jaksi vůbec nevidí protější tým. Tak, díky. Čus. A já mu blbě vlezu do rány, nevadí. OK, jsem první, mám 36 na 7. Máte někdo víc skillů? Ne, týpek má 35 na 8, ale protože neměl tak vysoký killstreak, tak je až čtvrtý. To je prostě bullshit. A mám v podstatě stejný killy. A mám dokonce i play of the game. Ukázka, jaký jsem totální frajer. Tak a hrajeme na mapě Kartel, což není úplně jako nejlepší mapa. Jako dobře se tady tak nějak kontrolují spawny a jako dobře se dá odhadnout, odkud kdo půjde. Ale v podstatě se musíte pohybovat jenom po prostředku mapy. Názorně si jdeme ukázat, jak se tady ta mapa, potažmo hra konkrétně, přesně hraje. Musíme vylézt hned na věž, doufat, že nás nikdo nezabije. Minout každou střelu, kterou vystřelíme. Přebít si. A potom následně počkat, jestli ještě někoho nepotkáme. Six and a half hours later. Dobrý, jsem se lak. Dobře, tamhle týpek. Tak půjdeš tudy, že jo? Jo, půjdeš. Že umři. A dobrý, jaká se tady týpka nevšimnu. Máš Semtex. Když tě to nezabilo, tak tady máš jump shot, díky. Nazdar. Tak, to mi dej. Týpek nějak až moc jako tuší, kde je ten Fort Cordy. Až moc. A stejně dostal, takže mu to úplně jako k ničemu. No tak pojď. Fort Cordy má VTOL, což je super. Random Suntag skill. Tak ne. Plus, pojďte ještě jeden. Potřebuji ještě jednoho. Tak jo. Tak. Port Cordy umřel, že aspoň že tak, sice to nevyhrajeme tu hru. Strafe run ještě jednou proletěl, někoho zabij. Tak ne. To měl zadří. God damn it. Aha, Port Cordy. Tak se podíváme na to, jak hrál chlapec. No jako vykempil si to, no, si budem. Byl celou dobu tady a já jsem ku podivu nebyl ve věži, abych ho zabil. Nevadí. Tak jo, hrajeme Gun Game na mapě Raid. A ukážeme si, jak se pohybovat po mapě Raid. Vám, že někdo chápe, já jsem to ten easter egg menší. A jedno, co je třeba u Gun Gameu strašně důležitý, u vlastně všech Call of Duty, abyste pokaždý měli jiný zbraně ze začátku. To je za mě asi jako nejvíc důležitý, abyste v každý gun game na každý jiný mapě nehráli furt s těma samýma zbraněma. Tak, díky. Takže takhle. Takhle. Pojď mi. Tak. Burstovka. Není úplně špatná. Tak. Tak, teď už mám. Výborně, victory.
vygejný, pohodě, první, vyhrál jsem, nejlepší jsem a play of the game, nestěžuju si, takže ideální zakončení. Tak jo, každopádně tohle byly Black Ops, Cold War, Call of Duty, Black Ops, Cold War, nebo jenom Call of Duty, Cold War, jak chcete. Každopádně za mě ta hra jako je super, je to lepší než Call of Duty Vanguard, Call of Duty Modern Warfare 1 z roku 2019. A řekl bych, že i lepší než Modern Warfare 2, to vlastně z předminulého roku, to asi určitě, ale strašný problém tam je prostě s těma streakama, že fungují úplně jako plbě, kdo to vymýšlel, tak bys fakt zasloužil vyhazov. Každopádně nejlíp vás to připraví na Black Ops 6, což vřele doporučuji. A jak už jsem říkal, pokud byste chtěli vidět Black Ops 6, ať už livestreamy, videa, všechno, tak nezapomeňte dát odběr na YouTube tomto kanále a follow na Twitchi, který je v popisku tohoto videa. Já vám moc rád poděkuji za sledování, mějte se krásně a zatím čus.